Tak děkuji. No, já mám k tomu poznámku. Za prvé se to týká, když už, od momentu, kdy jste to odhlasovali. Já jsem se k té faktické přihlásil před tím hlasováním, takže to se tam počítat nebude. Jo, je to tak. Vy chcete počítat hlas mrtvého, který umře a pošle hlas a také se počítá s tím, že hlasoval, když ještě žil. Tak já jsem se přihlásil ještě před tím. Za prvé. A za druhé, já si myslím, že to, co se tady děje, je flagrantní porušení jednacího řádu. Vy nás tady poučujete, že faktické máme využívat, aby jsme reagovali na předřečníky. A pak vystoupí Honza Jakob a řekne, tady vlastně procedurální návrh a nějakou statistiku. To znamená, on nereagoval na tu rozpravu. My vždycky poctivě říkáme, reagujeme na to, co řekl ten, co řekl tamten a vysvětlujeme to. Zatímco váš koaliční poslanec nereagoval na nikoho, dal tady procedurální návrh, který v tom ani nestačil doříct. On to nestačil doříct. Ty dvě minuty, kdybyste mu to utnula, jako to utínáte nám poctivě, tak to tady nezaznělo. A my hlasujeme o něčem, co navrhovatel neřekne ve dvou minutách, vy to potom nějakým způsobem interpretujete a to je způsob hlasování. To jste se fakt už zbláznili. Za mě není možné, nehlasovatelné omezit. Můžete omezit na dvě vystoupení. Nemůže to být včetně faktických poznámek, protože když si mě někdo z vás vezme do úst, tak co, já tam budu sedět a budu takhle mávat a nebudu moci reagovat, no ani omylem. To si zkoušejte někde jinde, tady je parlament České republiky.